anglické slovo brand znamená brus. Brand new edition z brusunová edice Rádia Ivo začíná 1. října a je to edice s hosty. Prvním hostem bude Michal Suchánek. Pomáháme si celebritami Tour 2019 a ne po nás, ať přijde zábava. Přijďte do studia 1 Českého rozhlasu 1. října v 19 hodin. Nechoďte později, nedostanete se tam a nemůžete si ani udělat rezervaci, nejsme na Divokém západě. Naopak, když to nestihnete, můžete si nás poslechnout každou poslední sobotu ve 20 hodin na rádiu Wave. A pozor, také nově na iTunes a Spotify.